kalotech má krysí jméno. Časy pod karnu se vyjíme. Nechce se mě postavit. Velké problém. Se posílá zpět vlaštočí. Aha. Nešutá hod. Jo. Na porno čumě. Šzolet a čumě. Pocho čumě na porno. Nelíbí se mu holky. Čumí na chlapce. Spolu líbajíce se. Hlavně to dopustí. Přepnul se mu program a běží tam holky, lížou si kotle a to je hrozný, mu se to nelíbí, odbírač chlapce. Roma, když Roman je tak krásný, z Leopole, když líbajíce se pod rozpětnou třeští, mají v tom lásku čase. Chocho čumí na porno. Přepnul se mu program, věží tam nějaký holky, lízající se kotle, Ježíši Kriste. Panenko Maria, jak to můžeš dopustit, toto Ježíši, o zemé rozný, porno, kurva, do prdele je to nejlepší, jako hovej. Kalotek má, kdy si jde, časy potká. Malý chocho, pořád si čumí na porno, nepostojí ani chvíli, a vůbec mu nepostojí, protože tam má holky. No kurva, dýť, potřebuje ho borce, ne? Dobrý.